Naše služby jsou vám skryty. Přesto vás doprovázíme na každém kroku. Jsme s vámi i v situacích, kde byste nás nečekali. Již více než 60 let jsme s vámi v osobním i pracovním životě. Umíme doručit informace i zábavu. Vybudovali jsme unikátní infrastrukturu, díky které pokrýváme signálem celou Českou republiku. Naše služby zdokonalujeme a rozvíjíme. Přecházíme na efektivnější a modernější způsoby vysílání. Podporujeme nové technologie, které jsou šetrné vůči životnímu prostředí a přijatelné pro lidi. Rozšiřujeme své působení v oblasti cloudových služeb, datových center, konektivity i internetu věcí. Vyvíjíme nové platformy pro zpracování dat. Zakládáme si na vysoké bezpečnosti a spolehlivosti služeb. Díky naší dlouholeté historii máme na čem stavět i v budoucnosti. Jsme stabilní firma, která nabízí komplexní služby a robustní infrastrukturu. Myslíme na naši planetu, proto se snažíme přicházet s takovými řešeními, která jejímu fungování uleví. Abychom tady mohli být všichni ještě dlouho. My pro vás a vy s námi. Jsme České radiokomunikace.